lidi, a dneska budeme hrát, já vlastně jsem se ještě načítal, já jsem Kuba Ranger a dneska si dáme druhou obtížnost na šacha, dáme si různý hry, a teď si to dáme na čas. Takže bychom mohli začít, začneme taktikou nazvanou italská hra. Já si prostě povytáhnete všechny takovýhle figury a děláte si rošádu. Poté můžete taky udělat tento tah, ale nedoporučoval bych. A doporučoval bych jen toto. Teď nám tady uvolňuje tah. Přehlídnu tento tah. Teď dáme tady bydličky. Tak to jsem trošku nepřehlíd, to jsem trošku přehlíd. Tak. OK. Myslím, že se bereme koně. Tak tenhle tak jsem teda nečekal. Takže se to musím holvat. Takže tento tah jsme nemohli udělat, protože bys nám to sebral. Na tyto tahy si musí dávat pozor. Máme štěstí, že když jako takhle ukazuju, tak že se to může dát tenhle tak. Takže jsme udělali znovu chybu, takže to zase vrátí. Takže zase nemůžeme udělat tam ten tah. Co udělám? Teď už udělám tenhle tah. OK. To trošku vyspojili. Tak to se bereme, protože tady máme střelce. Tady. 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 Takže teď si několikrát musíme vrátit. Teď jsme to teda sebrali. A tady si musíme uvědomit, že ono to tady tak hezky. Já to chtěl trošku zpracovat. OK. Takže... Dobře. Tohle jsme trošku přepísky, jsem trošku předěl. Tak. Checkmate. A vyhráli jsme, to je fakt dobré. Takže teď jsme si ukázali, jak se vlastně šachy hrajou tak nějak. Ale ještě bych vám chtěl ukázat možnost tady v tom. Když bychom prostě takhle ujeli, tak to nesmíte dělat, prostě musíte napadat. Prostě ono ho to zapadne hned okamžitě, sebrat. Ale prostě tenhle tak tam je. A je to moc. Trošku bychom si zopakovali, jak jsme tuto odehráli. Takže úplně od začátku hezky. Takže jsme hráli tak, tak. A tady je ten tah, co jsem vám říkal. Další, to je prostě klasická italská hra. No teda super to vyhrává nějak jinak.
Ale další tahy a další tahy jsou prostě pro nás vítězné. V tomto tahu se dostávaly krásné vidličky, jenže jsme o něj přišli, takže to jsme dobrali. My jsme někam vzali s koněm. Chtěl on to se vrátil vlastně. Jsme vyjeli. Vlastně dáma. Museli jsme tam s koněm šachnout. Teď jsme dali další šach. A teď jsme museli sebrat tu dámu. A on to sebral. On se vlastně pak vrátil. My jsme popojeli, sebral. Napadl, sebral. A teď už jsme blízko k našemu postavení. A jo, tady. Jsme sebrali vlastně tady ten tah. Jsme udělali jen tak, protože je to vlastně dobré. A teď jsme začali s tou akcí. On tam zajel a my jsme popojili. Střelcem jsme ujeli v případě nouzy, protože jsme mu napadali věž. On vlastně zase napad. A teď nám tady chtěl dávat mat. Takže jsme museli opět zahrát hlavu. Takže jsme pak hráli tamhle. A teď tento tak on nečekal. On kdyby to vzal tím druhým píkem, ne tímhle, tak bychom mohli bývali vyhráli. Ale stejně jsme tady prostě dávali mat. Tenhle tak věží byl pro nás nejdůležitější. Takže tady ještě jednou vidíte je ten mat. V příštím díle šachu bych vám chtěl ukázat, jak se hraje obyčejné normální hry. Takže ještě si dáme herní menu. Omlouvám se za to, protože to bylo vlastně zpráva. Tady si ještě loadneme v tomhle videu moje hru jednu, Among Us jsem to pojmenoval. Load, když si to loadnu. A tady vlastně vidíte, koukejte, kolik vám dám. Tak to může dopadnout. A teď už je fakt jednoduchý výhra, protože to je tady. Tady. Checkmate. A máme mat. Prostě jednoduchý, když máte tolik dám. Ale dá se to ještě prodloužit. Checkmate. No vlastně takhle se to spíš ještě urychlilo. Tady ta věž. Checkmate. Vlastně musí vždycky tam ta dáma první věc. Ale když teď konc, tak už vlastně to je. Takže my třeba zajdeme sem. A to je pan. Že? Takhle si odjedeme s těma dámama pryč. Tady dáme šach. Checkmate. A máme mat. Zase. Prostě tady ta pozice je vyhraná. Kdyby jsme třeba hráli takhle. Tak je to pan. Což je vlastně remíza. Tak já nevím. Vidíte, zase pak. Vlastně tato políčko je nějak krytý. Ani nevím, jakože jo, tamhle. Tak třeba s tou musíme hrát. Tak třeba jsem šach. Takhle. Takhle. A takhle. Tak se to hezky vyspojujeme. Jak by hezké. Tady byl pád, vidíte. A tady bychom vlastně správně měli dělat tento tah. Prostě to je neřešitelná situace pro černýho. Takže si dáme menu. A tady bych dneska chtěl zakončit video, takže jestli se vám to líbilo, tak dejte like. A když jste pro nás poprvé, tak dejte odběr. Přesně, jak to řekl počítač, takže čau.